Vánoční pohodové melodie pro starší a pokročilé zazněly v Malostranské besedě. Tak dneska městská část pořádá pohodové melodie pro starší a pokročilé, jak už takovou tradicí v Malostranské besedě. Je to takový vánoční koncert, vánoční akce, protože je skutečně hvězdní obsazení. Bude například Karel Štědrý, Standa Hložek, Pavlína Filipovská a další. Takže si myslím, že naši seniori, naši občané se mají na co dneska těšit a bude to moc, moc pěkný večer. Akce s podtitulem Vánoce, Vánoci přicházejí, zpívejme přátelé, je jedním z pravidelných koncertů z cyklu pohodových melodií pro starší a pokročilé. Je to několikrát do roka, samozřejmě potom plánujeme něco se střediskem sociálních služeb na příští rok, takže to budeme lehce obměňovat. A akorát se na tom plánuje na tom programu na příští rok, tak si myslím, že i občané v 2016 se mají na co těšit. Moc se těšíme, jsme vděční našemu panu starostovi, protože Praha 1 má pořád hezký akce, máme hodně kulturních pořadů, jezdíme na výlety a dneska se moc těšíme na ty zpěváky. Těším, bylo slíbeno už posledně, že to dneska bude, tak... Těšíme. Je to zpestření před Vánocem a jsme rádi, že to Praha 1 dělá pro důchodce a je to pro nás milý. Praha 1 pořádá pro seniory i spoustu dalších vánočních akcí. Tak jsou to takové ty tradiční vánoční večírky v těch jejich DPSkách. Byl to výlet, který byl teďka autobusem. Další speciální akcí pro seniory bude ples na Žofíně, který se uskuteční 14. února 2016. Nela Frýbová, Televize Praha.